a jdeme na shorts. Shorts jsou nejhorší. OK, nejstarší, jsi připravený? Tři, dva, jedna. Kámo. Jdeme na tohleto. Bo, to je moc na hlas. Počkej, já se ještě jenom podívám. Jo, dobrý. Dobře, kašleš. To je všechno, vážně? Kamo, jak jsem odskočil, viděl jsi to? Ty blaha, jsem odskočil a králík. Kamo, kolik videí dělám na ten samý zvuk, tak to přeskočíme. Co je tohle? Já jsem řekl ne jako na tu hudbu, ale nějak natáčím, nastavím nahrávání, no. Co to? Dej ta zvuk! Chci dostat copyright. Já to ani nechci slyšet tu hudbu blbou. Co je tohle zase? Tohle to zase přeskočím. Přeskočím. Ne, tak tohle to už těším určitě. Máš rád vůbec tu hudbu? Tuhle tu? Jo, to... Já nemám drahý oblečení, ty máš málo peněz. Ne. Jo, já ji zblátím, nebo co tam je. Wow, to asi smažu. Co to je? Můžeš mi říct, co to je? Nejhorší hru na svých kanálech. Co to je? Můžeš mě říct, co, proč jsem obejmul ten strom? Můžeš mě říct jako, jo, to je jakože kamera, to si pamatuju. Wow, OK, to bylo trošku sus. Co to je? Můžeš mi říct, co to je? To bude tvůj záta teďka, že jo? To ty bol. Tak chci vidět, tak chci vidět. To je všechno. Ha? Jo, tohle je nejlepší video. Co se tam děje? No to stopnu, kde jsem dělal ten obličej. Je na mě. Nikokáda, avokáda. Koukni na mě. No co? No já to musím vypnout. Tohle, Robux. Jo, pamatuješ si to? Jo, to jsi tohle, lagne. O, lagne. No jako by, já jsem měl takovou... Mě by zajímalo, jestli ta hra vůbec existuje. Proč? Já se podívám do komentářů. Ne. No tady už budou Můžeš věřit, že to chytil za obličej? No. Víš co, já mám teďka na sobě ty kraťasy, já mám teďka na sobě. Ty sama, Vojto, ty sama.
Jo, tady je ta Granny. Oh my god. I'm go mega scary. Ti podívám. To byl tvůj nápad, jo, tohleto. Jak se na mě koukáš, co dělám? Jo, já znám backstory, kde jsme se tady ocitli. My jsme chtěli vystoupit na Jinonicích, jenže my jsme vystoupili... Ta paní nějaká. Jo, jak jsem řekl to slovo a paní tam zastavila. Jo, ona zastavila a coula za tebou, já jsem prostě úplně ta agent, nebo co? To konec. Tohle by bylo asi všechno. Takže čau. Mm.